Legendární režisér Juraj Herz se dočkal ocenění za celoživotní přínos filmu. Předal mu ho prezident festivalu Jiří Bartoška, což také můžete vidět v jedné z našich dalších reportáží. My jsme ještě předtím ale stihli rozhovor na téma mladých režisérů a jeho další tvorby. Jak vidíte současnou mladou generaci, koho jste se třeba oblíbil a kam se budou vyvíjet? To já moc nevím, protože já jsem teď v poslední době točil jeden film za druhým, tři filmy vlastně, a takže mě to všechno vypadlo. Já jsem neměl čas vůbec na to jít, dokončovat filmy. V Německu jsem byl 3 měsíce, předtím 2 roky natáčení a dokončování a míchání a všechno. Takže já vůbec nevím, co se děje a co je nového, a neviděl jsem žádné filmy. Ale přece jenom se tak jakoby říká, že ty generace dneska už jsou slabší, rozhodně slabší než nová vlna, která u nás prostě byla jako nejsilnější. Čím to je? Proč jsou ty nový filmaři dneska taky? Já nevím, ale myslím, že je to něco takového, jak mi řekl Michal Kocáb po revoluci. Já jsem mu říkal, Michale, proč neděláš muziku? A on říká, já nemám proti komu. A my jsme měli proti komu dělat filmy. Lidi byli strašně vnímaví. Vnímavější, než jsme byli my, protože oni našli ve filmech věci a v divadle, které ani autor, ani režisér vlastně tak nemyslel, ale byli tak citliví, že někdy dostali i film, i divadlo do průšvihu, protože tam našli věci, kterých se smáli, nebo který jako věděli, že jsou protistátní. A my jsme i schovávali ty věci teď, když v tom filmu. Takže asi to je něco takového, že jsme měli proti komu dělat. A teď není proti komu. Nenajdou se přece jenom třeba ve světě jakoby témata, které jsou závažné, proti kterým bojovat? Nemohli bychom se třeba posunout k světovějším tématům těm? No, já nevím, co je světovější téma, protože když se podíváte na americké filmy, tak světovější téma je téma pro 13-leté kluky. Asi tak. A nebo pro úplné děti, teď ty 3 dimenzionální filmy, ty jsou většinou pro mládež, pro děti. Tam je velmi zřídka, kdy se dostanete k dobrému filmu, a když, tak spíš ze Španělska, nebo z Francie, nebo z Evropy. Ale přitom Amerika jako je velmoc, která obsazuje všechna kina svými filmy. Chci vás zeptat na váš plánovaný film, který se odehrává v koncentračním táboře. Pojednává o mladém chlapci, který se tam naučil stepovat, a to jste vy. To jsem já. Ano, jenomže já si myslím, že ten film nikdy nenatočím. Z 2 důvodů. Za prvé se nenajde producent, který by tomu věřil, že lze udělat film, v podstatě realistický film, černou komedii z koncentračního tábora. Protože Benigni, který natočil film z koncentračního tábora, to je pohádka. To je vymyšlená pohádka, kdežto já nemám vymyšlenou pohádku, já jsem to zažil. A ono je to černý humor. Takže to je jedna věc. Druhá věc je, že ten film není jednoduchý, potřebuje hodně dětských představitelů, kluků, a že pustit se do takového filmu je už odvaha a síla. Já nevím, jestli tu sílu ještě mám. V jednom rozhovoru jste psal, že rozhodně chcete točit filmy dál a hlavně cestovat. Kam byste cestoval, když už musíte mít procestováno? Kam byste se rád podíval teď? Já už jsem opravdu cestoval hodně, ale ku podivu jsem nebyl ještě v Japonsku. Tak do Japonska bych rád jel. Mě severské státy nezajímají, protože já nemám rád zimu, ale rád jižní státy. Ještě já jsem točil 3x v Africe, ale v severní Africe, v jižní Africe jsem nebyl. A tak ještě jsou nějaká místa. A když Japonsko, co vy a japonská kinematografie? Já ji miluju od, já nevím, 30 nebo 40 let od té doby, kdy se objevil první film, to tak nebylo. Přišel jeden film z Japonska a všichni měli oči otevřené. Tady je nějaký Akira Kurosawa, nebo se pamatuju na film, který mě naprosto uchvátil,
to byla Oni baba. To byl jiný styl, výtvarný styl úplně, jiný svět, mě to strašně zajímalo.